Praha má asi nejdražší cyklostezku v Evropě. 3-kilometrový úsek ve Vysočanech přišel na 150 milionů korun. Hlavní město se hájí tím, že to nešlo levněji kvůli náročnému terénu. Opoziční zastupitelé ale mluví o tunelování. Cyklotrasu z Vysočan do Hloubětína zahalila sněhová pokrývka. 3-kilometrová asfaltová novostavba ale možná sama zakrývá podezřelé drahé zakázky. Celá měla původně stát 86 milionů, tedy o 64 milionů méně. Po celé trase cyklostezky je 7 mostů a mimo úrovňových křížení. Mimo jiné také tato moderní ocelová lávka. Prostě výjimečné věci stojí výjimečný peníze. Těžiště těch peněz je zaprvé v mostech, které jsou dlouhý, velký. A z nich úplně nový. Konstrukce lávky a mosty spolikaly přes 70 milionů a dalších 42 stály složité terénní úpravy. Jinak by prý stezka byla samý kopeček nahoru a dolů. Teď je rovná. Jeden kilometr tak vyšel na 50 milionů korun. Tedy několikanásobně víc, než je běžné. Průměrná cena cyklostezky, která má šířku 3 metry, je 6,81 milionů korun, včetně DPH. Předpokládám, že k té cyklostezce každý dostane ještě zdarma luxusní kolo a je to klasické ukázka toho, že i cyklostezka se může stát tunelem. Bylo to financováno z evropských fondů a byly na to dva nezávislé posudky. Ta konečná částka je vyšší, takže já určitě se obrátím na kontrolní orgány města, aby tu konečnou cenu prověřili. Každý tento řídící orgán má monitorovací výbor z Evropské unie, to znamená, ten monitorovací výbor kontroluje nakládání těchto prostředků. Cyklostezka kopíruje trasu bývalé železniční vlečky. Pozemky pod ní původně patřily soukromému investorovi, který má sídlo na Panenských ostrovech. Praha je tedy musela vyměnit za výhodné stavební parcely. Podle Radiožurnálu tak ale magistrát prodělal další peníze. Cena pozemků se totiž zvýšila o 1,5 milionu. David Vaníček, Televize Nova.